vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska si rozebereme, proč se daří Mohamedu Salahovi. Proč útočí na zlatý míč, jakým způsobem Klopp přizpůsobil taktiku, jestli měl odchod Coutinha nějakým způsobem vliv na Salaha a celkově trojzubec Mané, Salah a Firmino. Každopádně dneska ještě vyšlo květnový číslo časopisu Fotbalné tradičně, odkaz na stažení máš v popisku pod videem a teď se pojď podívat na krátkou upoutávku z tohohle čísla. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. Objevil se téměř z ničeho. Samozřejmě, můžeme říct, že už v Římě hrál skvěle. 17 gólů a 15 asistencí je skvělá vizitka pro Salaha v Římě. Každopádně až letos Premier League dokazuje, že se dokáže dostat až do té úplně nejvyšší špičky a klidně soupeřit s Messim, Ronaldem a těma úplně nejvyššíma hráčema, což je něco, co se mimochodem třeba Hazard snaží už 5 let. A média ho k tomu přirovnávají, ale reálně ty výkony takový neměl. Salah je tady v Premier League rok a ukazuje něco, co hodně dlouhou dobu nikdo jiný v Premier League neukázal. Řeč čísel je jednoduchá. 49 zápasů, 43 gólů, 15 asistencí. Samozřejmě, tohle je prostě úplně neskutečná bilance a to ani neříkám to, že Salah není klasický útočník, ale křídlo. Další prostě bonus. Samozřejmě hraje specifickým stylem, který si ještě vysvětlíme v tomhle videu. Každopádně není to klasický útočník, je to křídlo a dává takovou neskutečnou porci gólu. Pokud se ještě vrátím k výše zmíněnému Hazardovi, tak Salah dal jenom v letošní sezóně stejně gólů jako Hazard za poslední 3 sezóny. Myslím si, že tohle mluví úplně o všem a není to nějaký hate na Hazarda nebo nějaká extrémní kritika, ale jenom chci ukázat tu realitu, že Hazard byl v tu dobu srovnáván nebo v posledních letech srovnáván, že by mohl útočit na zlatý míč. Realita je ale úplně někde jinde a Salah ukazuje, že on je ten hráč, který na zlatý míč může utočit. A nebojte, na konci videa ještě řeknu verdikt, jestli si myslím, že by měl získat zlatý míč nebo ne. Ale teďka se pojďme podívat, jaký vliv měl odchod Coutinha a zároveň, jak funguje celá trojice Salah, Mané a Firmino. Z mého pohledu byl podle mě důležitý odchod Coutinha. A to ze dvou důvodů. Jednak pokud hrál na křídle, tak Liverpool dostatečně neroztahoval šířku hřiště. Mané často i seděl na lavičce v úvodu sezóny, neříkám, že pravidelně, ale často i seděl na lavičce. A to byl problém, že Coutinho se stahoval do středu hřiště, Salah taky a neměl tolik prostoru. Samozřejmě Coutinho dokáže nastupovat taky uprostřed hřiště, což teď dokazuje Barceloně. Každopádně v záložním trojlistku Liverpoolu podle mě energická dvojice Chamberlain-Milner, ještě na Andersonem, je takhle podle mě skvělá. Neříkám, že Coutinho je horší hráč. Samozřejmě je lepší a pokud byste dali třeba Milnera do sestavy Barcelony, tak by tam byl ztracený. Ale to, co chci říct, je vzhledem ke specifickému hernímu stylu Liverpoolu, který je založený na aktivním pressingu a na tom, že potřebují energický hráče, tak je lepší varianta dvojice Milner-Chamberlain. V neposlední řadě to znamená, že Mané a Salah mají méně defenzivních úkolů, protože tyhle dva to za ně dokážou oběhat. A tohle jsou faktory, které podle mě byly důležitý, protože Coutinho by Liverpool sám od sebe nikdy neprodal. Ale vzhledem k tomu, že chtěl odejít, tak si myslím, že to hře Liverpoolu určitě pomohlo. A teď si jdeme ještě ukázat tu druhou variantu, jak to vypadalo, když hrál Liverpool s Coutinhem na křídle. To znamená, když byl na křídle Coutinho, Salah a v útoku Firmino. Na grafice můžete vidět sestavu ještě s Coutinhem. A všimněte si šipky, která ukazuje směr pohybu, kam se nejčastěji posouval Coutinho, nebo kam se nejčastěji nabíhal Coutinho. A je to zkrátka uprostřed hřiště. A jak už jsem říkal, to je problém, protože v momentě, kdy obě dvě křídla jdou do středu, nebo do prostředka, tak samozřejmě je to možný, neříkám, že to není možný. Každopádně pro specifickou úlohu Salaha to není úplně ideální, pokud se dostaneme ještě k tomu, že Firmino není klasický útočník, rád se stahuje hlouběji do středu hřiště. Ono, tohle je v pořádku, pokud útočník je vepředu a křídla se stahují do středu. To je OK. Ale v momentě, kdy i Firmino není prostě klasický útočník, rád se stahuje do středu hřiště. V tomhle byl problém, protože bylo to až moc přehuštění prostřed hřiště a nikdo neroztahoval kraje. A tohle byl podle mě největší problém, proč Liverpool třeba nebyl tak efektivní. A především ve velkých zápasech potom to bylo v té druhé polovině hodně znát, když už Coutinho nebyl v Liverpoolu a dvojice Mané Salah dokázala roztáhnout tu šířku hřiště, především Mané. A teď už se dostáváme k té druhé polovině, kdy vidíte, že Mané si taky nabíhá do středu hřiště. Není to prostě klasický křídlo jako
Lennon. Každopádně Mané to dělá trochu jinak. Samozřejmě nabíhá se jí do středu, rád dává goly, dostává se do těch pozic mezi bekem a stoperem, v jeho případě mezi pravým bekem a pravým stoperem, co jsou často místa, kam se nabíhá i Salah. A Mané tam chodí taky do těchto pozic. Ale rozdíl je v tom, že v momentě, kdy se Firmino stáhne, tak stopeři neví, jestli někdo přiběhne, jestli přiběhne Salah anebo Mané. Oba dva tam takhle můžou jít ze stran v momentě, kdy se Firmino stáhne. Ale pokud byl na hřišti Coutinho, tak byla jenom jedna možnost. Půjde tam jenom Salah. A v neposlední řadě Mané nechodí vždycky do středu hřiště, ale často se dostává i do těch křídelních prostorů, kdy dokáže roztáhnout šířku hřiště, obejít protihráče jeden na jednoho, poslat nějaký centr. A tohle jsou situace, které Mané oproti Coutinhovi dokáže nabídnout a díky tomu rostou výkony Salaha. Protože se roztáhne celá obrana, Salah má víc místa a díky tomu má víc manévrovacího prostoru, ať už na nějaký individuální souboje, případně na náběhy do volnějších prostorů, případně nějakou střelbu. Takže je to zkrátka Mané a stejně tak i Firmino, protože pokud by Firmino zůstával v útoku jenom a zůstával by na linii se stoperama, tak by Salah neměl kam nabíhat. A díky tomu, že Firmino se právě stahuje do těchto pozic, tak Salah může podnikat ty náběhy místo něj, kdy je to prostě pro obránce něco nečekaného, protože očekáváte, že tam v těchto místech bude útočník. V momentě, kdy tam přiletí Salah z křídla, tak samozřejmě obránci jsou na to připravení, ale podvědomě prostě 90% zápasů tam chodí útočník. V momentě, kdy tam jde křídlo, tak vás to překvapí, když to předem víte. Já si myslím, že tohle je tak důležitý taktický prvek ve hře Kloppa a Liverpoolu. A není to náhoda, že prostě si vybral Salaha Klopp. On mu tu taktiku prostě přizpůsobil a obrovskou zásluhu na to má Klopp, protože on byl ten, který ty hráče dal dohromady a dal je dohromady takovým způsobem, aby k sobě dokonale seděli. To znamená, Firmino se stahuje, super, tak potřebuje nějaký křídlo, který tam jde, bum, beru Salaha. Jo, a samozřejmě mohl tam nechat Coutinho, je to taky fantastický hráč individuálně, ale do toho systému prostě neseděl. Takže já si myslím, že tímhle způsobem to Liverpool, respektive Klopp, vyřešil jak nejlépe mohl. A z této spolupráce samozřejmě netěží jenom Salah, který je tou hlavní golovou zbraní Liverpoolu, ale podívejte se na Firmina. První sezonu 11 gólů, druhou 12, teďka už má 23. To si myslím, že je hodně zajímavý zlepšení. A další věc, Mané dobře číselně tak neexceluje, ale v druhé polovině sezony šel taky hodně nahoru po odchodu Coutinha. A já si myslím, že celkově jako celek fungují skvěle a v budoucnu můžou jít jenom nahoru. Každopádně tohle video je o Salahovi především a za mě osobně má velice, velice zajímavé našlápnuto na zlatý míč a osobně si myslím, že rozhodne finále Ligy mistrů. Ten, kdo vyhraje finále Ligy mistrů, případně tam předvede nějaký fantastický výkon, tak si myslím, že ten zlatý míč vyhraje. Neříkám, jestli to správně, špatně, ale myslím si, že ten, kdo prostě získá Ligu mistrů pro svůj klub, tak asi ten zlatý míč vyhraje. Každopádně otázka pro vás do komentářů. Dejte mi vědět, jestli si myslíte, že Salah i v následujících sezónách si bude držet takovouhle formu, nebo to byl jenom jednosezónní výstřel. Zajímá mě tohle, protože Salah samozřejmě v minulých sezónách hrál dobře, ale nedával tolik gólů. Takže klidně mi napište, jestli si myslíte, že bude pravidelně dávat třeba dejme tomu 40 a více gólů za sezónu. Nebo jestli to byl nějaký jednosezónní úlet a další sezónu se vrátí k těm svým 15-20 gólům, na které byl zvyklý. Takže dejte mi vědět do komentářů a nezapomeňte, že vyšlo nové číslo toho časopisu, takže odkaz máte v popisku pod videem, mrkněte na to, je to za free, takže topu. Vidíme se u dalšího videa, zatím čus.